Tak jo, dobrý den. Jmenuji se Tanča Pilna a chtěli, kámoši se mě ptali, jak se kreslí jizva, anebo modřina, jak chcete. I já vám ukážu oboje dvě a mohli byste aj nějakou, třeba aj, no něco aj tady, nebo no všude můžeme a no a chtěli byste nakreslit modřinu, že? Tak normálně si vezmete tušku červenou, pastelku, k tomu ještě. Červenou, růžovou, oranžovou, fialovou, tmavě modrou a ještě béžovou, tak. Teďka musíme použít tušku, normálně si natřít ruku mokrým a pak si tu jakoby tak, no, uděláme takovou, že, no, nějakou takovou, no, tuškou uděláte takovou, takový kroužek, třeba tady, a pak to vybarvíte tmavě modrou, všema barvama a k tomu ještě přidáte takovou světle zelenou a žlutou. Tak a teďka už použijeme modrou a musíme si namočit ruku úplně a až pak si to můžeme udělat. Kam chcete, to můžete udělat. No, já si už to dělám. Teďka si udělám takovou čáru. No, můžete použít i černou. Černou, černá je lepší. Tak si to uděláte. Nebo takový panenec, to nevadí. Můžete říct rodičům už takový vtipek, že jsi spadl a že to potřebuješ ošetřit. To nedělejte taťce a mamkovi, protože taťce a taťkovi a mamce, protože oni by se pak zlobili, víte? No a pak si k tomu můžeme pustit nějaké písničky, no tak jaké chcete. Já si tam třeba pustím nějakou hudbu a to bude lepší. Víte? Tak, máte černou jizvu, ne? Tak, teď tam si dát tmavě modrou. Takhle by to mělo vypadat. No, to nejde přesně tak. A mělo by to takhle vypadat. Ne přesně tak, můžete tak jinak. Tak, teďka si můžete jakoby, no něco. No teďka si, tak, tady je věc, pořád modrou, no a teďka musíme udělat tu fialovou. Tak, teďka použijete tu oranžovou, růžovou a, no, a ještě k tomu červenou a ještě fialovou.
Teď použijete fialovou. Ať to nejsou jakoby takové šupky, tak asi kopito. Ne, jakoby ne, přesně, ale no, dá se to umít. Teď musíte chvíli počkat, až to můžete dát červenou a tak dál. Tak, by to mělo vypadat. Tak. A teďka už jsme dali fialovou. A i tu béžovou. A když si chcete jakoby tak udělat modřinu, tak běžte na naše nové video. Budeme natáčet aj s lepkou, tak asi můžeme aj s kočičkou, takový věcma, no a pak si k tomu můžeme udělat aj nějakou pohádku. My uděláme aj film. Aj pohádku. No a jinak si uděláme takovou jakoby film. A tam. Tak si musíte udělat. No. Teďka tu růžovou použijeme. A k tomu, ne, růžovou. A pak až tu červenou. Tak, teďka tu můžeme jakoby takovou nějakou věc vyrobit, ať nemusíme všechno dělat najednou, víte? A tomu pak, k tomu ještě můžete něco přikoupit, můžete přispět. A já vám ukážu ze fixama, fixy nemusíme, a i ze křídama, to by bylo taky dobré. A červená tam chyběla. Červená, ta musí být jakoby připlacená na tom všechno. Víte? A no, jinak to už máte. Jsem vám slíbila aj, že budeme dělat aj, no, něco budeme dělat aj někdy jindy. A jakoby já budu dělat aj, víte co, já budu dělat všechny jakoby takové filmy, pohádky, no všechno možné. Už přes 20 let přinášíme inovace, které pomáhají ve zbližování a komunikaci. Ale tu největší vám dáváme letos o Vánocích. Nejrychlejší mobilní internet 4G LTE je tady. S našimi telefony a tablety teď můžete sdílet své zážitky i tam, kde to dřív nebylo možné. No a normálně už to máte, už nemusíte pouštět nic, už to víte, jak se to dělá. No a pak si k tomu můžeme připravit aj nějaké
No, normálně něco a... No a k tomu ještě můžeme... No, můžeme aj s pastelkama... Můžeme aj udělat nějaké obrázky. Takové, že nakreslíme tvrdě a pak se odtiskneme. To nebudeme dělat, ale to budeme dělat s fixama. A k tomu ještě nic nebudeme dělat a už to máme všechno hotové, víte? Tak naschledanou, příští díl je za rok. Příští rok. Za příští rok je nový den. A jakoby, jak byste to chtěli, tak já vás budu jakoby tak... Tak ahoj! Já budu až pak. A budu tak... No a jinak budeme dělat...